Ahoj, já jsem Chang a chtěl bych vás poprosit o pomoc. Jestliže jste už dorazili na tuto stránku a sledujete toto video, pak nejspíše víte, o co jde. Chtěl bych nahrát své první CDčko. To však nezvládnu bez cizí pomoci a tak bych zrovna vás chtěl poprosit, jestli byste nepřiložili k ruku v dílu a jednou z odměn níže, které si můžete zakoupit, nepodpořili vydání a celkově tvorbu tohoto CDčka. Budu moc rád za jakoukoliv podporu, budu moc rád za jakoukoliv odměnu si zakoupíte a budu moc rád, když z toho vy budete mít radost, protože pak z toho budu mít radost i já. Děkuju vám moc krát, pokud se rozhodnete mě podpořit, pokud se rozhodnete projekt sdílet a budu se těšit snad na křestu úspěšně vydaného CDčka.